Již třetí ročník charitativního koncertu na podporu litoměřického hospicu svatého Štěpána chystá v těchto dnech nadační fond Kalich Alexandra Vondry. Po Hradišťanů a bratrech Ebenech si pro milovníky dobré hudby přichystal další lahůdku. 24. června od 18 hodin vystoupí v Domě kultury Ondřej Havelka a jeho Melody Makers se zcela novým projektem Perly swingu. V minulých letech se podařilo ze vstupného vybrat až 100 000 částka, nicméně další firmy se připojily k projektu nadačního fondu Kalich a podpořila například firma Balkan Car 50 000 částku. Pokud si vzpomínám, tak litoměřický probošt pan Hladík taky předával šek hospici za sdružení, které stálo za ním. A myslím si, že tento krok nadačního fondu právě vyvolal takovou tu potřebnou vlnu solidarity a já věřím tomu, že tomu tak bude i v letošním roce.